Ta země, tvá zem, ta země má zem, od Kalifornie po New York Island, tak můžeš bloudit, jak se ti zlíbí. Ta země všech, to každý ví, má mít svý mládí a majetek žádnej, ti, co jim to vadí, ať si jdou kam chtěj, kdo chce jde se mnou, ať pozná jednou, že ta země všech, to každý ví. Vážení spoluobčané, vážení hosté, vážení rodáci, dovolte, abych vás jménem obce přivítal na sjezdu rodáků. Vážení rodáci, přátelé obce a hosté, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji uvítal na dalším, již pátém setkání rodáků, přátel obce. Toto setkávání se stává již tradicí a je mou milou povinností po třetím řadě za sebou vás uvítat a pochlubit se úspěchy, kterých se nám společně podařilo za uplynulých 5 let dosáhnout. Bezesporu nejdůležitějším počinem posledních 5 let je dobudování a zprovoznění vodovodu. Určitě jste zaznamenali, že v současné době probíhají dokončovací práce na místních komunikacích. Kromě vodovodu se nám podařilo v uplynulých 5 letech zrealizovat neméně důležité věci. V roce 2006 výměna 2 kusů autobusových čekáren a vybudování odpočinkového místa pro cyklisty u místního pohostinství, kterého nejde si nevšimnout. Proběhla také rekonstrukce sítě nízkého napětí v části Slemeno. V tomto roce vznikla další tradice v podobě pořádání gulášového soutěžení a hokejbalového turnaje neregistrovaných mužstev konaného vždy v září. V roce 2007 jsme pořídili a instalovali díky daru Královéhradeckého kraje 2 basketbalové koše na multifunkční sportoviště, které rozšiřují možnosti sportovního vyžití. Dále byly zahájeny komplexní pozemkové úpravy na celém katastru obce. V loňském roce byly tyto úpravy ukončeny v katastrálním území Slameno a předpokládané dokončení pozemkových úprav v katastrálním území Sinkov je pololetí tohoto roku. V tomto roce bylo také z iniciativy občanů založeno občanské sdružení Zavenkov s cílem oživit kulturní tradice a společenský život v obci. V roce 2008 byl pořízen z rozpočtu obce nový podstavec pod oltář kapli svatého Josefa. V areálu multifunkčního sportoviště bylo vybudováno dětské hřiště za přispění dotace z Královéhradeckého kraje. Rozhodnutím zastupitelstva bylo přikročeno k realizaci památníku Paradesantu Barium s informačním panelem na místě bývalé chalupy číslo popisné 19 ve Slemeně. V oblasti kultury proběhlo jubilejní 10. kácení máje s rekapitulací všech minulých vystoupení a vzniku spolku Májovka. V areálu sportoviště proběhly celorepublikové závody v agility psů. V letních měsících zde bylo ojedinělé setkání ajurvédařů České republiky s významnými zahraničními hosty. Při této příležitosti navštívil obec indický velvyslanec v České republice pan D.P. Srivastava, který zde strávil dle jeho slov velmi příjemné odpoledne. Troufnu si tvrdit, že v blízkém okolí není mnoho obcí, které by se mohly chlubit takto významnou návštěvou. V roce 2009 obec získala dotaci z programu LEADER Ministerstva zemědělství na kabelovou přípojku a rozšíření veřejného osvětlení ke sportovišti ve Slemeně. Díky tomu mohlo poprvé v letošní zimě vzniknout za nadšené spolupráce mládeže na povrchu multifunkčního hřiště kluziště s přírodním ledem, který vydržel neuvěřitelných 40 dní a bruslilo se do pozdních večerních hodin téměř denně. Za vydatné spolupráce s občanským sdružením Zavenkov byl vybudován v areálu sportoviště Altán, který přispívá k dalšímu rozšíření sportovních a odpočinkových aktivit. Dále se podařilo vybudovat a umístit na cyklotrasách propojujících jednotlivé obce s přispěním fondu senátora Antla 2 odpočívadla nejen pro cyklisty. Velmi významným rokem byl tento rok pro základní a mateřskou školu ve Slemeně, neboť si připomnělo jich 220 let od vzniku školství v obci a při této příležitosti uspořádala ve spolupráci s obcí 2denní výstavu historických fotografií. Nákladem 500 kusů byl vydán almanach školy. Zároveň byly zkompletovány seznamy žáků navštěvujících tuto školu od roku 1906
a seznamy učitelů od roku 1789 až po současnost. Tyto seznamy jsou k nahlédnutí ve škole. V letních měsících proběhl v areálu hřiště dětský tábor Sdružení Splav ve spolupráci se Sdružením Orion, kterého se zúčastnili i handicapované děti, a nutno říci, že při loučení na konci tábora ukápla i nějaká slza. Ostatně fotografie a doplňující informace k mému krátkému výletu zpět můžete zhlédnout na malé fotogalerii umístěné v sále pohostinství. Tímto krátkým návratem jsme se dostali k roku letošnímu, ve kterém máme naplánované a zahájené akce. Čeká nás oprava havarijního stavu střech na obecních budovách, z nich je již dokončena oprava střechy místního pohostinství a obchodu, jejíž opravu provedla ve velmi krátkém termínu firma Izolprotan. Připravujeme opravu křížků ve Slemeně a Sinkově a rozhodně nezůstane jen při těchto opravách. Plánuje úprava školní jídelny na výdejnu a oprava cest. Toto vše bude v letošním roce dost velkou finanční zátěží už jen proto, že není zcela vyřešena půjčka 12 milionů korun na výstavbu vodovodu. V průběhu posledních let pokračuje již osvědčená spolupráce s dobrovolným sdružením obcí Dolní Bělá, vodovodní sdružení obcí Císařská Studánka, Euroregionem Vlacenzis, sdružením Splav a mikroregionem Lichnovsko. Přímo v naší obci nově vzniklo občanské sdružení Zelenkov, které za 3 roky své existence přispělo do života obce krásnými společnými akcemi, jako je například rozsvěcení vánočního stromu, velikonočním trhem, spolupořádáním akcí pro děti a pálením čarodějnic. Mnoho věcí se také nepodařilo, tak, jak bychom si přáli, ale i tyto neúspěchy nás nutí k zamyšlení a pohání k tomu, abychom společně vybudovali svoji budoucnost v této obci, kde se mnozí z vás narodili, vyrůstali a nebo si ji vybrali pro své bydlení a pro život. Na závěr svého vystoupení bych chtěl poděkovat všem lidem, ať občanům nebo jiným, kteří obětují svůj volný čas a přijdou pomoci obci. Ochotnickému spolku Májovka, který každoročně připravuje zábavný program na kácení máje, občanskému sdružení Zelenkov za rozvoj společenského života v obci, základní a mateřské škole Sinkov Slemeno, to je s dětem, žákům, pedagogům i ostatním zaměstnancům, za příkladnou spolupráci při kulturních akcích, mysliveckému sdružení Háj Sinkov za dlouhodobou spolupráci při jarním úklidu obce, ovocním sadům SRO Sinkov za vstřícnou spolupráci a obci Libel a její starostce paní Šedové za příkladnou meziobecní spolupráci, bez nich bychom některé akce uskutečňovali podstatně složitěji. Všem, kteří jakýmkoliv způsobem v dobrém propagují naši obec. Doufám, že se vám u nás bude líbit a strávíte s námi příjemný a radostný den, na který budeme všichni rádi vzpomínat, a doufám, že nás ani nepřízeň počasí neodradí. S vámi všemi se těším na další setkání. Děkuji za pozornost. Akci Paradesantů Barium. Já myslím, že ta nejlepší doba, aby nás pan Pařízek seznámil s činností paraskupiny Barium, tak abychom si všichni připomněli, jak tato skupina působila a jakou činnost měla v naší obci. Vážení, já vás tady vítám, dodatečně vítám rodinu Žabkovou, Dežamberka,
a dovolte mi, abych řekl pár slov úvodem. Po okupaci českých zemí v březnu 39 odešly stovky českých vojáků do zahraničí. Po různých cestách došli do Francie, kde se vyznamenali v bojích proti německé armádě. Po pádu Francie odešli všichni do Anglie a zde sloužili u letectva u pozemních jednotek. Již v lednu 41 byla vytvořena z vojáků dobrovolníků zvláštní skupina D. Dobrovolníci byli pečlivě vybíráni a cvičení pro boj ve vlasti, tedy přímo v tehdejším protektorátu Čechy a Morava. Můžete tady přitom, když vám vyprávím, vidět část výcviku, kterou nám tady předvádějí dobrovolníci, angličtí, čeští vojáci. Výcvik probíhal ve Skotsku, na opuštěných farmách, Karamur a Kamuzdara. Vojáci se cvičili ve speciálních disciplínách, střelba ze všech druhů zbraní, práce s výbušninami, léčky, sabotáže, radiové spojení, navádění letadel na pozemní cíle a k tomu tvrdá sportovní příprava, kterou vedli jako i ostatní činnosti instruktoři komandos. Parašutistický výcvik prodělali všichni v Ringway u Londýna a první vlna výsadků začala odlétat i v roce 41 a hnedka první se proslavila atentátem na tehdejšího zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha. Atentát se zdařil, ale následky atentátu byly tragické. Z toho důvodu vznikla před vysláním dalších skupin poměrně dlouhá pauza, 1,5 roku, to další vlně výsadků. Čeští vojáci vycvičení v Anglii měli za úkol provádět zpravodajskou činnost tehdejším protektorátu, oživit činnost domácího odboje, který byl od atentátu na zastupujícího říšského protektora v troskách, a obnovit hlavně radiové spojení mezi domácím odbojem a exilovou vládou v Londýně. Hlavním úkolem druhé vlny výsadků byla organizační a personální příprava ozbrojeného povstání proti nacistům a převzetí výkonné moci v prvních dnech povstání. 3. dubna 1944 ve 23.15 vyskočila z anglického letounu Halifax u Vysoké nad Labem tříčlenná skupina Barium. Byla to 17. skupina s celkem 30 vysazených. Zvláštností bylo to, že byli první skupinou vysazenou po 1,5 leté přestávce. Odhodlaní muži, kteří se díky své oddanosti a lásce k vlasti, díky svým charakterovým vlastnostem a odborným schopnostem zapsali do dějin odboje jako jedni z nejstatečnějších a nejúspěšnějších, byli nadporučík Josef Šandera, zvaný Velký Josef, kterému v té době bylo 32 roku a byl velitelem skupiny. Byl absolventem Vojenské akademie v Hranicích, tedy voják z povolání. Druhým členem Bária byl aspirant Josef Žižka, takzvaný Malý Josef, 31 roků radista, absolvent premiant gymnázia v Dijonu, pozdější student práv v Praze, mluvil plynně 5 jazyky, uprchl z protektorátu v březnu 1940. A třetím členem byl četař Tomáš Víček, kterému bylo 34 roků, byl to pomocník velitele, šifrant, voják základní služby, vyučený mlynář, který uprchl z nucených prací v Německu do Švýcarska a ze Švýcarska do Anglie. Přistání v těsné blízkosti Vysoké nad Labem proběhlo dle plánu
a po zahlazení stop a utopení padáků a kombinéz v hlavy odcházejí okolo 3 hodiny ráno 4. dubna 44 směrem na Holice. Každý nese batoh a výzbroj o váze asi 25 kg. Docházejí za bíšť a s rozjedněním zalehnou k odpočinku v lese. Večer po setmění pokračují v cestě a ráno 5.4. docházejí na okraj lesa nedaleko starých Holic. Tady se skupina poprvé rozděluje, Žižka s Bíčkem čekají v lese a Šandera jde do Holic a rovně prověřit 2 záchytné adresy, které dostali v Anglii. Místo pomoci je udán četníkům a během asi 3 nebo 4 hodin je o seskoku skupiny informováno i hradecké gestapo. Skupina se definitivně rozděluje, Šandera s Bíčkem se vrací po stejné trase do Vysoké nad Labem a do Hradce Králové a na další záchytnou adresu a Žižka osudově odchází opačným směrem Borohrádeckými lesy do Počtejna na faru Jednoty Bratrské, kde doufá v pomoc. Na tomto místě bych rád řekl, že celá pomoc Báriu na Rychnovsku a na Žamberecku se odehrávala od 2 skupin. Od skupiny Obrana národa, což byla vojenská organizace v Rychnově nad Kněžnou, ale hlavní pomoc poskytli obyčejní lidé, převážně členové českých bratrů. Žižka sám byl český bratr a proto odešel v nouzi na faru do Počtejna. Začíná část příběhu, která se bezprostředně dotýká Slemena a statečných lidí, kteří přes bezprostřední hrozbu smrti dokázali překonat strach a pomáhali. Celý příběh, bohužel s tragickým koncem, bude trvat 9 měsíců a 12 dní s 2měsíční dohrou a bude se odehrávat ne na Rychnovsku, ale v celých severovýchodních Čechách. Jisté je to, že gestapo již 3. den po seskoku o skupině ví, takže boj o přežití trvá od začátku až do konce působení Bária v protektorátu. Vraťme se k Žižkovi. Žižka přichází po 30-kilometrovém pochodu na počtejnskou faru v poledne 6. dubna. Nenachází zde svého známého, jak předpokládal kazatele Reichla, který je už 2 roky vězněn gestapem, ale nachází Gustava Zvěřinu, který je nedůvěřivý, protože příchozí ho nezná. Naštěstí si Žižka vzpomene, že se se Zvěřinou setkal v Praze na setkání českých bratří, nedůvěra je prolomena a Žižka bez otálení žádá o pomoc při vyhledání místa, odkud by mohl vysílat, přespí, odpočine si na faře, dá do pořádku promočený a zablácený oděv, vyčistí si zbraň a střelivo. Následující den ráno ho Zvěřina vyprovodí až do Záměle, ukáže mu cestu přes Doudleby do Častolovic a posílá ho do Častolovic k Vilímkovi, kde je vlídně přijat a pomoc bez rozpaku přislíbená. Proč nezůstal Žižka u Vilímku? No, protože Vilímkovi bydleli v domě, kde bydleli 4 rodiny a nebylo by jistě vhodné, aby zůstal tam, kde byla velká frekvence lidí. Vilímkovi odvádějí
Žižku ke svému dobrému známému Ferdinandu Rohlenovi, který bydlel v domě na místě, kde teď právě stojíme. U Rohlenu je Žižka přijat bez zaváhání jako člen rodiny a ne nadarmo píše o paní Rohlenové ve svém deníku jako o své matce. Zatímco unaven spí, radí se Ferdinand Rohleda se svým synem Karlem, který doslovně přiletěl na kole z Vychnova nad Kněžnou, kde byl ženat, jak dál. Žižka šťastně dorazil k Rohlenům, je přijat do rodiny.